Do roku 1982 se s úsměvným činoherním retromuzikálem Tajný deník Adriana Moula mohou vrátit diváci v Městském divadle v Mostě. Úspěšnou premiéru má za sebou divadelní adaptace kultovní knihy Sue Townsend, jež v Mostě zrežíroval Petr Svojtka. Zásadní pro nás byla ta jevištní verze. Vlastně Mirek Hanuš udělal z té knížky divadelní hru, jo, a z toho jsme vycházeli. Samozřejmě knížku máme načtenou velmi intenzivně a vlastně v těch intencích jakoby té knížky se snažíme to rozehrávat, jak ta knížka na nás působila. Doby nedávno minulé si pohledem 13-letého teenagera Adriana připomněl Ondřej Dvořák. Diváci mohou sledovat Adrianův pohled na okolní svět, na dospívání, na pubertu, první lásku, na to, jak vidí partnerský vztah svých rodičů. Jo, tak já jsem tady měl už jako svoji první roli v Městském divadle v Mostě Podivný případ se psem, to jsem hrál Christofera, tomu bylo 15, byl to autista, tohle je podobně věkově, ale musí se k tomu přistupovat jinak a hraje se mi to velmi dobře. A tak já jsem měl docela normální rodinu, tady pan Kraus jako můj otec je trochu chudák a asi bych úplně nestotožňoval s mým otcem a mojí matku tady v divadle s mojí matkou, takže ne, ale je zajímavé se do takového prostředí dostat a na chvilku si v něm jako pobít a hrát si s ním. Jednu z hlavních rolí vedle Ondřeje Dvořáka v inscenaci stvárnil mostecký herec Jiří Kraus, který si v roli otce hlavního hrdiny George Moule připadal jako jeho vlastní otec. No, tak je to po dlouhý době role, která je přiměřená mému věku, otci 1,40, mě taky 1,40, teda mě už bude 2,40, ale to je jedno. A no, tak jako jo, dobrý, připadám si jak můj otec. A když jsem se poprvé podíval do zrcadla na sebe, jak vypadám, tak jsem si vzpomněl na mé fotky z dětství, když mě otec držel v náručí, tak mu vypadal takhle, no, akorát neměl brejle. Hudebního doprovodu se ujala rocková kapela v čele s hudebním dramaturgem divadla Tomášem Alferim, přičemž svůj hudební předvedli na hitech od kapel Bee Gees, Sweet, Uriah Heep, ale také kytarového mága Garyho Moora. To zásadní vlastně pro ten jevištní převod udělal ten Mirek Hanuš, protože vlastně určitý věd zhustil postavy, skondenzoval, omezil postavy, udělal jasný dějový linky a vlastně to celý proplet a přišel s tím výborným nápadem, že vlastně to proložil těma písničkama dobovejma ze 70. 80. let, který velice vtipně otextoval tak, aby vlastně seděli na ten příběh. V dalších rolích se představí Michaela Krausová, Regina Razovová, Zita Benešová, Jakub Dostál či William Valerian, který předvedl i své hudební nadání při hře na saxofon. Činoherní retromuzikál s velkolepou scénou má co nabídnout jak teenagerům, tak i jejich rodičům. Je to hudební komedie, je tam hodně světel, hodně barev a myslím si, že herecké výkony taky nebudou stát úplně za zahození. Mělo by si jakoby z nostalgie zaspomínat na ty 80. leta. Je tam plno písniček nově přetextovaných z těch 80. let. Já myslím, že všechny ty písničky budou znát s jinými texty od originálních kapel. Je to hezký příběh, je to příběh k zasmání. Jestli si chtějí přijít diváci zasmát, pobavit a podívat se, jak tato vlastně docela zajímavá a známá knížka se předělala na divadlo, tak máte jedinečnou příležitost.